příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mými dnešními hosty je Diočitým, kdybych to tak mohl říct, pan Ďurina a pan Slunečko, ředitel firmy Diočitý. Pan Ďurina je majitel, abych to upřesnil. Spolumajitel. Spolumajitel. A budeme si dneska povídat nejen o produktech firmy Diočitý, ale i o časopisu. Budeme si povídat o Diočitý ráji v Jižní Americe. Takže vás čekají určité poutavé minuty. Já bych začal hned u pana Ďuriny, protože myslím si, že tento výrobek je spojený s vaším osobním příběhem. Je to tak? Tak určitě ano. Alfa Retrizone vlastně vznikla na základě vlastně mojich problémů s kyčlem. Nejdříve s pravým a pak s levým, kde tam vlastně byla zjištěná nekroza kyčle. To znamená postupně vlastně degenerace té chrupavky, vysychání, kdy tam mizí cévy, ta chrupavka není vyživená a pak se vlastně postupně vydírá. A ty problémy byly jako veliké, kdy vlastně tam vznikaly třeba i cysty a potom, když ta cysta praskne, tak tam vzniká velikánská bolest. Tu bolest si vlastně můžete představit, asi jako když tam bodnete kudlu do toho kloubu a stačí milimetr pohyb, tak tam vzniká velikánská bolest. Když se říká se teda, že na stupnici jako bolesti jako u toho lidského těla, že to je vlastně číslo jedna, že nic jiného takhle nebolí než ten kloub. A má to potom samozřejmě velký problémy. Začínal to vlastně tak, že jsem vlastně cvičil v posilovně. Člověk je vypracovaný, sice je to všechno hezký, a pak vlastně druhý den zjistíte, že si nedojdete ani vlastně na záchod ty 3 metry. No a pak vlastně vám mizí vlastně známí kamarádi, protože se nemůžete pohybovat a ten život vlastně to musíte přizpůsobit. Takže to není nic dobrého. No a tyhle ty cysty se tam tvoří každou, já nevím, třeba až měsíc. Vám to vždycky zase praskne, odvezou vás do nemocnice, napíchají vás třeba dramalem. Tam, jako když by vám neudělali nic, že ta bolest je úplně stejná. No a pak to trvá asi tak ty 2 dny, než to zase postupně ta bolest vymizí, kdy vlastně ani nespíte celou noc, protože to se nedá při tom letom. Ta druhá noc už je taková, to už jako skoro usínáte, protože ta bolest jako, nebo už to nevyspání už je takový, že prostě stejně potom usnete s tou bolestí a pak ten třetí den už je to skoro normální. No a takhle se to vlastně opakuje každou nějakou tu etapu. No a přitom vlastně, když vás tam odvezou tý nemocnice, tak vám tam ani skoro nevěří, že to je takhle, že to takhle bolí. Každý ten milimetr i ten toho pohybu nebo ten odvoz od tý nemocnice je vlastně taky děsivý, protože vlastně každý to drncání s tou sanitkou je to prostě znát. No a to už jsem vlastně pracoval už kdysi dávno s jedním pánem, kamarádem, který měl problémy s kyčlí. To bylo po žloutence Bčku, takže tam vlastně vzniká, že energie meridianu žlučníku, který máme takhle jde přes kyčel a končí potom tady v těch místech, takhle se to vlastně obtáčí, pak to jde přes ty kyčle. A tam potom ta energie, třeba, abyste se to jako lidi představili, tak třeba tady máme ty světla, kamery, tak tady to běží třeba ty světla na nějakých 220 voltů. Tak jakoby v tom meridianu těch 220 voltů nebylo, bylo by tam třeba jenom nějaké těch 150, tak potom ten problém se přenáší v průběhu celého toho meridianu, takže můžou být bolesti tady hlavy, to jako migrény, potom může být rozpad kyčelních kloubů, první jde většinou vždycky ten pravý kyčelní kloub, protože žlučník vlastně je blíž té dráze na té pravé straně. No a když se nám k tomu teda přidají i ledviny z nějakých 60%, tak potom ledviny mají na starosti minerálové vodní hospodářství, kontrolují dolní končetiny, tak ty minerály právě mizí z těch křižovatek, kde jsou po té dráze toho žlučníku. Takže ta křižovatka je právě na těch kyčelních kloubech, kde se tam zanořuje přímo do toho těla ten meridian a jednak jde po povrchu, ale jde i vnitřkem. A právě jako normálně tady v životě na silnicích vznikají různé ty kolize, jo. Tak tady potom i na těch křižovatkách vlastně začíná třeba ta demineralizace, kolagen jde pryč, minerály,
Takže aby tam bylo zabudování minerálů a i toho kolagenu, výživa těch chrupavek, tak tam musí být vždycky právě správně nabitá ta dráha toho žlučníku, ale i těch ledvin. A když to tam prostě je, tak ten klub je prostě v pořádku, a když to tam není, plus samozřejmě musíme do toho započítat ještě genetiku, taky i stravování. A pak začíná právě ta demineralizace toho prvního kyčelního klubu, toho pravého většinou, v těch 70% a potom toho levého. Někdy to bývá opačně, v těch 30% třeba první ten levý kloub, pak ten pravý kloub. No, nebo se opakují ty migrény, takže nemusí, žlučník může být úplně v pořádku z hlediska lékařského, nemusí tam být vůbec nic, žádný kameny, žádný bláto, ale prostě je tam jenom méně energie. Když to zase doplníme, tak potom zase zpětně tam začíná vlastně obnova té chrupavky, a u tohohle toho známého, tam jsme to dokázali, že vlastně on měl rentgeny před, dostal vlastně berle a měl takové prostě bolesti, že chtěl skákat vyloženě z Uselského mostu. Já jsem říkal, to jako to je blbost, to neděli, že jo. A potom, když se ptal třeba lékařky, jaká je prognóza, tak říkal, no třeba teď máte berle, za rok to může být třeba vozík, že jo. Takže to jako na psychice nepřidá. No a začali jsme prostě dělat různé ty terapie s rukami. Potom ještě různé ty aplikace těch krémů, bylin, pití. A takhle jsme to dělali jednou vždycky týdně. Tak po těch 2 měsících jsem říkal, uděláme si rentgeny. Lékařka teda ještě říká, že tam jako není proč, jako, že tam nemůže být žádný změny. Ale nicméně udělal ty rentgeny. Tam to bylo stále stejný. A tak jsme pokračovali v tomhle tom dál, ale potom 3. měsíc už vlastně už bez těch berlí už to tak nebolelo. Tak on ještě potom pořád s těma berlema samozřejmě chtěl chodit, takže jsme ty berle odložili do skříně, aby to jak nemyslel. Snažil se chodit prostě sám. A ta bolest potom přestala po těch 3 měsících a pak šel na kontrolu, že měl invalidní důchod, tak šel na kontrolu po těch 7 měsících na jak prostě to vypadá. No tam zjistili, že tam prostě má ty chrupavky úplně v pořádku, že tam nemá žádné prostě změny. No a invalidnímu důchod mu vzali a řekli, že se asi zmýlili v diagnoze. A právě k těm výživám těch chrupavek si myslím, že bylo dobrý říct aspoň teda to unikátní složení toho přípravku. Vlastně tak, jaké tak. V tom jsou byliny, které podpoří to, že ta chrupavka vlastně dokáže se zase zapracovat tak, jak byla původně. Tak možná by bylo fajn říct divákům. To určitě. Na čem je založený ten takže to byl takový první případ, jsem věděl víceméně, že to jde regenerovat tu chrupavku, když tam jsou ty podmínky a neustále toho člověka držím, jak se říká, nad vodou. Tak měl jsem tam jednu bylinu, která se jmenuje vlastně kurkuma dlouhá, jako by v plánu zabudovat asi do našich produktů. Ale potom ještě i další, třeba hydrokotyle, která vlastně byla vlastně bájným elixíru vlastně mládí v Číně, protože omlažuje mozkové buňky. Mm-hmm. Ale ona dělá současně i periferní prokrvení, protože tam je to potřeba, aby jsme vlastně tu chrupavku vyživili, ty cévy, aby tam zůstaly v pořádku. No a na ty cévy tam zase musíte mít kontrolu zase játra, ale zase, aby se ty cévy prostě v těle malinko chřadly nebo upadaly, tak potom tam musí být zase opět zase z těch 60% ledviny, které kontrolují ty minerály. A když se s těmi játry prostě nepracuje, nedobíjí ta energetika, jejich párovým orgánem a žlučník můžu připomenout, tak potom ty cévy vlastně, ty minerály jdou pryč, ty cévy vlastně jsou potom třeba v zánětu, postupně chřadnou, praskají, můžou se potom vznikat až třeba trombózy, infarkty myokardu, mrtvice za nějaký čas. Takže vlastně tady některé ty byliny mají vliv na to, aby vlastně dělali to periferní prokrvení. Ta kurkuma potom na záněty, vlastně taková známá víceméně věc. Pak je tam výtažek z kaštanu koňského, to vlastně podporuje ještě i ty cévy, i ty záněty, ale on má i další účinky, které teď jsou vlastně v takovém bezkoumání farmaceutických firm, antivirové, prostě i protirakovinné. Pak tam jsou výtažky z lékořice, je to vlastně podobný jako hydrokortizon, něco takového. A piperin taky protizánětlivé samozřejmě. A pak ještě i piperin, který dělá to periferní prokrvení. Současně vlastně i s tou kurkumou dělají taky parazity, imunitní systém. Takže jsme to vlastně nazvali jako řecký pentagram, kde je to první jako z té řady toho řeckého pentagramu. Klasický čínský pentagram, tam máme vlastně ty cévní systém, játra, ledviny, žaludek,
A teď se to tam prostě, vždycky ten produkt je tam podle barvy, vždycky k těm orgánům, takže na ledviny jsou ty modré produkty, na cévy jsou ty červené produkty. A u toho řeckého pentagramu, tam je to daný malinko jinak, my jsme si tam dali takové poznatky, že tam je třeba, je to určeno k každému nějakému bohovi, takže to je bůh Poseidon. To máme potom tady na sféře, takhle. Jo. To máme takový jako ilustrativně. Ale je vtip je v tom, že ten produkt v tom řeckém pentagramu můžete dát i na ledviny, i na cévy, i na žaludek, i na játra. Kamkoliv ho prostě dáte, dělá vlastně celý pentagram. Mm-hmm. To je právě tou výhodou. No a když můžu říct ty své zkušenosti, samozřejmě, že k operaci to třeba nezabrání, nebo vás to dovede k operaci vlastně bezbolestně, abyste vlastně potom tu operaci, abyste, než vlastně čekáte na ten termín, aby tam nebyly žádný problémy. A to se taky tak stalo, že od té doby, co jsem začal prostě brát tu alfa retrizone, tak ty záněty, ty tvorba těch cist, to zmizelo. A tam už potom přestalo to odvážení do té nemocnice a dočkal jsem se vlastně té operace toho pravého kyčelního kloubu bez problému. A pak tam byly další efekty, že ještě než byla ta operace, tak ta noha vlastně byla taková skrčená a člověk nemohl spát, protože se ji nemohl natáhnout. A když jsem vzal vlastně ty první kapsle, tak za 3 hodiny ta noha se krásně uvolnila, mohla se natáhnout. Já jsem se prvně v životě jako při těch bolestech kloubů jako normálně vyspal. Pak u té druhé nohy tam to bylo vlastně to samé, taky ta noha vlastně byla v takovém tom stavu a taky to krásně zabralo. Tam byly ještě i výrůstky. Ty výrůstky zmizely se za těch 5-6 měsíců. No a mezi tím vlastně už se ptali nějaké ty známé kamarádky, léčitelky, že mají prostě problémy s kyčlemi. Já jsem říkal, no a chtěla by si tancovat? A ona říká, no to víš, že bych chtěla. Tak říkám, vem si tadyhle alfu, vyzkoušej to. No a ona si vzala, začala užívat a během těch 3 týdnů to přestalo krásně bolet. No pak tam byla druhá, zase taky kamarádka, léčitelka, tak taky vyzkoušela taky ty 3 týdny, ale pak to brala ještě nějaký ten celý rok. No a teď, když už je to na trhu, v prodeji, tak vlastně já jsem vyzkoušel z těch, co pomáhá na klouby, víceméně všechno. Takže to byl chondroitin sulfát, tam nebyl žádný efekt, u mě teda aspoň. U někoho tam samozřejmě může být, jako když to je třeba jen nějaký, ale tady byla vlastně nekroza kyčle. Pak tam byly různé ty kolageny, švýcarské kolageny, pak tam bylo metylsulfonimetan, MSM, vlastně organická síra, protizánětlivé účinky. Tak tam měla nějaký efekt aspoň, protizánětlivý, jako něco tam bylo, ale stejně pořád tam byla ten progres. No a potom, když jsem vlastně vzal tu alfu, tak stačilo opravdu ty 2 kapsle, ta noha se krásně povolila, žádné velké dávky, žádný chondroitin, žádný kolagen, to všechno se prostě potom rozdal, když tam přišli třeba známí a říkali, máme problémy s kloubami, tak jsem říkal, tady si může vzít klidně ten kolagen, tady si může vzít ten chondroitin, to všechno prostě klidně si může vzít. Zkoušel jsem i krevní plazmu, asi aplikovat do toho kyčelního kloubu. Potom tam byly i kmenové buňky, to už je prostě za ta krevní plazma, ta stojí asi 5-6 tisíc, nebo teď možná někde třeba i méně. Ty kmenové buňky, ty stály asi 50, přes 50 tisíc. A ten účinek nebyl nikdy prostě takový? A účinek tam byl jenom 2 měsíce a tím to končilo. No a tady vlastně ta alfa, vlastně, když to tak vemu jako oproti těm kmenovým buňkám, co jako v současnosti, tomu chondroitinu, tak to je vlastně úplně absolutní jednička. Teď, když to máme ještě v tom prodeji a ty lidi vlastně nám hlásí ty různé ty potíže, kterých se zbavili, tak to prostě hrančí se zázraky. Tam by bylo možná dobrý zdůraznit i, že třeba ten přípravek Alfa Artrizon není primárně jenom určen na klouby, ale tak. Já třeba jsem ve věku, kdy už člověk má takové jako problémy takovým tím nočním močením, že člověk přece jenom se zbudí 1-2x v noci, potřebuje prostě na záchod. Já třeba po užívání měsíční kůry jsem opravdu, dřív jsem byl nucený třeba jít 2x, někdy i 3x. Jo. Pak se to pomalinku začalo zmírňovat a dnes, když vyloženě se před spaním nenapiju nějakého většího množství vody, tak třeba ráno se probudím a zjistím, že jsem prostě vůbec nepotřeboval na toaletu. To znamená, že i pro ty chlapy je to taková věc jednak na prostatu, jednak na právě takový ty problémy s tím nočním močením. Takže ještě kromě těch kloubů má ještě další účinky, kdybych mohl zmínit nějaký k tomu.
kromě té prostaty, k čemu se ještě dá ta alfa jako využít? No, já bych tam ještě teď, co jsme měli ještě k těm kloubům, bych se ještě vrátil. K té prostatě se vrátíme určitě taky, protože to je další jako taková věc, na co ten produkt vlastně se dá použít, protože ty problémy s tou prostatou, to má víceméně každý druhý chlap nad 50 let. A potom ten, kdo třeba nemůže jít jako močit vlastně na WC, tak po tom letom je to úplně něco jiného. Během těch 14 dnů, ty, co chodí, jak říkal tady kolega, třeba 10krát za noc, tak po tom letom jenom jednou, dvakrát nebo vůbec. Dobře, tady bych se teda zastavil, protože řekněme si, to močení způsobuje ten zhoubný nádor té prostaty, že to se nám začne obalovat, tlačí nám na tu močovou trubici. Jaký je mechanismus účinku? Tak u té kurkumy jsou známé jako protirakovinné účinky, nejenom třeba přímé, ale potom třeba přes některé ty bakterie, viry, ale potom přes určité signální dráhy. Tam je toho ještě ve fázi výzkumu, ty signální dráhy. Takže tam to má vliv potom i na migraci těch buněk, i potom další věci. Nemůžeme to brát prostě jako lék na rakovinu, je to doplněk stravy, ale při klasické terapii jako je to zajímavá záležitost jako doplněk stravy. A tam, kde kdo má možnost, tak asi nejlepší asi by bylo vždycky, co jsem tak studoval, ty záležitosti, tu terapii u té rakoviny prostaty, tak bych doporučil asi protonové centrum tady v Praze. Jo. To by bylo úplně ideální, bez nějakých prostě velkých vedlejších účinků, tam má velikou úspěšnost. Hmm. Plus samozřejmě jako ta výživa, kurkuma. No ale vrátil bych se jako k těm kloubům. Takže tady třeba v Praze jsme měli případ, tam byla rehmatoidní artritida, což je vlastně autoimunitní onemocnění, na to málo co zabírá. Tak tam byla paní, která měla bolesti všech kloubů, vlastně ramena, kolena, kyčle. No a tady si vzala dvě kapsle a říkala prostě za 3 hodiny vlastně všechny ty bolesti zmizely. Což je teda vlastně hrančí taky samozřejmě se zázrakem. Nemusí tomu každý věřit prostě, ale paní to sedušovala, že to je pravda. A pak tam byl druhý případ, třeba tady v Písku, pán prostě 9 let, CRP vysoké, klouby všechny taky bolesti, nemohlo vlastně chodit. A po těch 9 letech zkusil tu alfu, brali 3 měsíce a po těch 3 měsících bez berlí a to CRP v normě. Dobře. A paní vlastně nám říkala, že nevěří na zázraky, ale jestliže to prostě takhle bylo, tak už začne věřit. Tak. No, teď určitě mnohý divák se podívá případně na složení a řekne si, tak já si to doma taky vyrobím, že to není problém, tady to poskládám, nebo je v tom nějaké know-how? No, samozřejmě tam know-how taky bude, ještě z hlediska jako informační terapie, tak tam jsou prostě různé prostě informace, různý bylin, které jsou zesíleny a mají vlastně tou potom do hloubky. Ono se řekne, že třeba něco podobného vlastně funguje homeopatie, protože se vlastně brojí, je zařazená třeba jako léčivo a pak se zase druhou stranu vlastně říká, že je neúčinná, ale jelikož se tam nedá udělat prostě žádná slepá studie na tohleto, tak u té homeopatie je to malinko jinak, tam vlastně si musíte trefit tou frekvencí přesně do té frekvence vlastně toho problému a když se trefíte, tak to vlastně způsobí takové malé zemětřesení, nebo já tomu říkám, že tady třeba máme dejme tomu nějakém tom místě taky úložiště toxinů, neboli může se představit takovou chlupatou deku s prachem a vždycky jedna dávka, prostě jedno takové ťuknutí, ten prach se vlastně uvolní, to znamená i ty toxiny v tom těle a to tělo to vlastně vyvede nejkratší cestou ven. Může to být otvor močové trubice, může to být vlastně tady ty dírky v nosem a většinou to bývá přes kůži, takže první může být třeba přechodné zhoršení a pak to vždycky takhle jde zhoršení, zlepšení, zhoršení, zlepšení a vždycky to zhoršení je čím dál tím menší, až to úplně vymizí. No a pak najednou zjistíte, že třeba ta alergie, kterou jste měli, najednou prostě není. A to je potom znát třeba u těch produktů, třeba máme takový produkt, který se jmenuje Detoxin, játra žlučník Meridian. No a pan si to vzal, začal užívat těch 3x20 kapek za den, spustil jsem takový výtok z nosu. No a smrkal vlastně celý den, vlastně smrknete jednou a musíte znova a takhle vlastně stojíte a jenom takhle zahazujete kapesníky a jenom pořád vlastně smrkáte. No a za 2 dny se to zastavilo. No a pak najednou zjistil, že na následujících dnech, že tu alergii, kterou měl, tu senou rýmu, tak to všechno zmizelo. Čili vlastně to tělo to vyvedlo ven, ty toxiny vlastně pomocí vlastně těch hlenů
z toho s tím nosem. U toho složení toho přípravku třeba, jak jste zmínil, jestli bys to mohl někdo namíchat sám doma, tak třeba ta kurkuma, která tam je, to není kurkuma, která je třeba doma běžně použití jako koření na vaření, ale pan Jurina vám určitě to řekne. Je to extra silný extrakt vlastně z toho kurkuminu a pak tam jsou vlastně další, třeba to hydrokotyle, tak zase se to prostě dělá jiným extraktním činidlem, než jenom líh voda. Mm-hmm. A pak tím pádem zase získáváme jenom ty látky, které potřebujeme, právě to jsou ty azialkotesidy, to je ten vitamin X bájný, prostě, který byl v tom elixíru mládí v té Číně, který umlazuje ty buňky. No a jak jsme se dostali přes ty klouby, to zabírá krásně i tu prostatu, což říkám, že každý druhý chlap vlastně vám bude líbat ruce za ty potíže, které potom postupně mizí. A není to prostě jenom, že to vlastně říkáme kvůli reklamě, ale jsou tam skutečně ty efekty velikánské. Tak potom další věc je to, že ta kurkuma má vliv třeba i na paměť. A vlastně prokázané účinky, když se podíváte po internetu, kurkumy jako ideální na Alzheimera. Takže už za 14 dní ty lidi se postupně začínají pamatovat různé ty věci. Ale navíc ještě, jak tam dělá to hydrokotyle, to periferní prokrvení, tak je to dobré třeba potom i na ty srdeční potíže. Potom ty výtažky z ty lékořice vlastně mají i ochranný faktor na srdce. No a potom samozřejmě diabetici, když tam mají periferní prokrvení na ty končetiny, tak to taky splní svůj efekt. Samozřejmě, že tím pádem to dělá ještě i slezinu, slinivku, žaludek, trávicí potíže, ale to hlavně je právě ten zánět a ten zánět v těle, když postupně mizí, u někoho může zmizet třeba za 3 týdny, některé ty lehké stavy, u někoho za 6 měsíců, u někoho třeba až za rok, třeba záněty šlach třeba na rukách nebo různě v těle, tak třeba i 7 měsíců, ale pak to krásně vymizí a ten problém taky. A hlavně, jako ty, když je tam zánět v těle, tak potom je to takové podloží nebo zhoubné podhoubí prostě k tomu, aby tam vznikla třeba alergie jakákoliv, s čím se potom stýkáte nebo co jíte, co, z čeho se dotýkáte teda, a nebo to, co jíte. Když třeba preferujete mléko, tak tam může vzniknout alergie na mléčnou bílkovinu nebo na bílkovinu červeného masa nebo na chemické látky, to většinou bývá kosmetika. Potom tam může být alergie na těžké kovy, olovo, kadmium, rtuť, arzen. To se dá všechno vlastně vyčistit a čím víc jako těch orgánů pracuje na 100% a máme tam tu energii těch 220 V, tak potom i tomu to odpovídá, tomu tělu, různým těm alergiím nebo i pleti, anebo i psychice, protože když máme třeba ledviny energeticky dole, tak ta dráha potom těch ledvin takhle jde tady kolem celé páteře a meridian močového měchýře takhle jde po celé páteři takhle směrem dolů. To znamená, že to je ta dráha potom, když má třeba méně energie, nějakých těch třeba imaginárně řekneme, třeba daleko méně, 120 V, ne těch 220, jak má mít, tak potom ty minerály, ten kolagen, vlastně ta výživa, tak to všechno mizí vlastně z těch chrupavek a vzniká takové to známé praskání. Takže stačí. A když tam dáte třeba produkt Diocel, který taky je modrý, jako ta alfa, může být klidně i ta alfa, tak potom se ten meridian se nabije, ty minerály se začnou správně zabudovávat do toho, do té páteře, do těch chrupavek a potom třeba po 14 dnech, když toho člověka se vezmete, tak v tom praskání tam nepraská ani nic. Čili to není pouhá směs nějakých bylin, ale ty látky vzájemně mají synergický efekt. Jo? Je to synergický efekt, protože to míchání těch bylin, to je taky jako umění, protože tam se to musí vzít, nemůžete vzít třeba 10 deka brambory, 10 deka petržele, 10 deka pepře, 10 deka soli, 10 deka mrkve a pak to smícháte a ono z toho vznikne bramborová polévka, ale musí tam být prostě určitý procento toho, aby to vzájemně do sebe zapadalo a ladilo. Mm-hmm. Takže můžeme si to představit, jako když stavíme pyramidu, tady když vezmeme prostě ty kvádry a nastavíme je prostě různě, tak z toho pyramida v životě nebude ani vlastně ta funkce té pyramidy, ale když to vlastně dáme pravidelně určitě v poměru, tak nám z toho vznikne pyramida a potom i ty byliny vlastně fungují tak, že vlastně působí energeticky jedním směrem a vlastně součinnosti jedna s druhou. Tak je ještě nějaká oblast, kterou firma Dioči nepokrývá svými výrobky? Tak snažíme se, aby jsme pokryli úplně všechno a takové ty hlavní problémy, které vlastně vznikají u člověka, od malého věku až prostě po to stáří. Takže ono by se taky dalo nazvat to Dioči
tím, vlastně, že jak přicházely problémy u mě, tak vlastně vznikla i tvorba produktů. A na každý takový ten problém vlastně tam máme nějaký produkt, který se dá využít. My se právě snažíme, aby jsme pokryli celého toho člověka, proto pan Jurina vytvořil takový unikátní regenerační systém, který nazval regenerace ve sféře, která, když se potom člověk podívá, jak vypadá ten obrázek té regenerace sféry, tak vlastně to je jako člověk, hlava, vlastně rozpažený ruce, tělo, nohy, a každá ta oblast té sféry je vlastně přiřazena určitému orgánu, který potom ten člověk může nějakým způsobem ovlivnit nebo si ho pomoct nějakým způsobem léčit. Takže to je takový ten unikátní vlastně program Diochi, je to ta regenerace ve sféře. To je vlastně náš takovej, no, pana Duriny vynález, na kterém vlastně firma si založila celou tu svoji filozofii. Diváky bude určitě zajímat u úspěšných firm vždycky, jak začínali, že jo? Kde byl ten prvotní impuls? Jo, jak jsme začínali, no. Tak samozřejmě, že v rodině jako tam byly různé takové věci, že babička ta prostě ta zvonila vždycky, když někdo zemřel, a ta měla takové stavy, kdy vždycky věděla, že prostě někdo zemře. Jo. A samozřejmě viděla konkrétní osobu, ale vždycky do tří dnů, že vždycky tam někdo prostě přijde nějaké úmrtí. Pak to vlastně zdědila matka, nebo zdědila, jo, to už teda se s tím narodila, ale... Měla ty schopnosti. A ty schopnosti, ale nechtěla se tím zabývat, a potom ani to zvonění to taky vlastně opustila a říká, že jí to vlastně drásá nervy, že s tím nechce mít společného. No, já jsem tam taky samozřejmě s tím začínal, jako u těch nošení křížků, takže to... jsem byl víceméně u každého pohřbu. Takže takové to období únor, leden, to bylo nejhorší, protože i podle statistik vlastně nejvíce lidí umírá v únoru a v pondělí ráno. Takže to jsem se vždycky hrozil, zase Zimbabwe plná mrtvých. No a pak, když jsem vlastně vyrůstal, tak jsem taky dělal různé takové ty věci, hledání vody. Měli jsme tam jednoho pána, který hledal vodu, tak to jsem se chtěl od něj naučit, ale to už jsem nestihl, takže potom to zbývalo na kurzu a na dalších věcech. No a pak jsem začal postupně dělat různé ty i terapie s rukami, když se vlastně skončila, nebo jsem opustil ty hledání patogenních zón a tak dále. Tak pak jsem vlastně dělal ty terapie a to jsem se snažil zase každého přesvědčit, že ta terapie, jak krásně funguje, jaký tam jsou ty stavy, že tam člověk cítí teplo, tlak do nohou, někteří prostě jako až u toho i brečeli, dostávali se do tranzu, někteří vlastně jaký mohli vlastně spadali po zemi, že jo, tak dále. To jsem dělal vlastně přednášku jako pro vojáky, kdy tomu taky nevěřili, a pak jsme vlastně udělali takové ty názorné ukázky, tam jsme taky samozřejmě se dospěli k tomu, že tam se potom teda ten jeden z těch hlavních skácel na zem, odrážel se od země jako guma, a pak tam vojáci říkali, že jo, že odrážel se od země jako guma. Takže ne, že by to byla sranda, ale pak jsme ho tam zachraňovali vodou. A takhle to vlastně bylo, vlastně cesty po světě, v Itálii, takhle potom i v Hongkongu, Španělsko a další ty státy. Samozřejmě to měla znalost čínské medicíny, medicíny a znalost vlastně bylin, který... A ta diagnostika, to je taky důležitý, protože tam si uděláte diagnostiku toho člověka nebo i těch bylin, k čemu jsou se dají použít, jestli jsou prostě toxické a další záležitosti, a jak se to dá složit potom dohromady, případně i ty hompatika, na které orgány to vlastně působí, na které ne, na které to má třeba negativní ty záležitosti. No a pak to pokračovalo dál, že jsem potom vlastně vyráběl některé ty produkty pro známé. No a byla tam paní se svojí dcerou, která měla takové potíže, a u lékařů vlastně tam už nebylo žádné vlastně dovolání, pořád to byl takový chronický stav. No a já jsem říkal, no mám tady jednu věc, co by jí mohlo pomoct, ale nemám to teda samozřejmě, není to schválený, a je to tady ještě ve flašce od limonády. A říká, dej to sem, to vyzkoušíme. No a vyzkoušeli a to zmizelo, a od té doby se to přestalo opakovat. A vlastně potom jsem vlastně udělal ten první, tu regeneraci v pentagramu, vlastně u firmy vlastně Energy, pak to vlastně to byla firmy vlastně Diochi regenerace ve sféře, klasický ten čínský pentagram, ale ty první ty znalosti tam byly ještě od toho, že jsem neznal ani čínskou medicínu, a udělal jsem vlastně pentagram i bez té znalosti té čínské medicíny, a pak jsem vlastně zjistil, že to samý absolutně, i barevně to ladilo.
Takže vlastně po několika tisících letech zase znova pentagram, ale... A pak se to rozvinulo, ty regenerace ve sféře, který kolega říkal, to je vlastně celá regenerace člověka, která působí vlastně na ovlivnění těch meridianů, neboli energetických dráh, kdy se vlastně doplňuje ta energie. A není to jako u akupunktury nebo u dalších jako těch systémů, že tam musíte buď energii dobíjet nebo prostě ubírat. Tady to prostě vezmete a to tělo prostě podle nějaké notové osnovy si vybere, co potřebuje a srovná se do normálu. A o to tady vlastně jde, že vlastně tam součinnosti vlastně tady působí fytoterapie, vlastně účinné látky z rostlin jako ve silné koncentraci. A pak je tam vlastně ta bioinformační medicína, něco podobného jako vlastně homeopatie, ale není to homeopatie. Něco podobného vlastně už dělali Indiáni Jižní Ameriky, že se tam dělají taky byliny, se prostě různě jako ředili, dávali se obklady, dělají se různé takové systémy. Takže ten systém i té homeopatie de facto bych nepřeškl třeba tomu Hahnemanovi, ale Indiánům Jižní Ameriky a těmhle těm kulturám. Protože vždycky tam to bylo, se léčilo bylinami, podobně i v Evropě, tady třeba se to postupně vytlačilo z toho povědomí těch lidí, ale byly tady nalezeny taky různé věci, jako akupunkturní jehly z kostí, něco na ten způsob a ty terapie tady probíhaly úplně stejně. Takže tady se to malinko potom tou evolucí a tím systémem, co tady byl zavedený, jak případně křesťanstvím a tím náboženstvím postupně vymítilo, ale samozřejmě ty procesy tady probíhaly, ty terapie, tak jako v těch Jižní Americe, ale hlavně teda v té Číně, na tom východě. A já bych to ještě jenom doplnil, že taková přidaná hodnota vlastně toho všeho, těch přípravků, které pan Jurina dělá, je to, že on dokáže sám vlastně si dělat takzvané diagnostiky. To znamená, že zájemci z řad lidí nebo našich prostě lidí, kteří nebo prodejců, nákupčích, si dokážou vlastně přes pana Jurinu určit, který ten přípravek pro ně je konkrétně nejvhodnější. Pan Jurina má svoje takové virgule, které si sám navrhl podle určitého systému, tak to je vlastně takové jeho know-how. A vlastně ten, kdo si není jistý, který z těch orgánů v těle je nejvíce energeticky oslabený a který z těch přípravků by byl pro ně nejvhodnější, tak pan Jurina vlastně pomocí té virgule dokáže tomu člověku nějakým způsobem napomoc nebo mu poradit. Takže my děláme pravidelné vlastně přednášky, děláme diagnostiky po celé republice, máme prodejny po celé republice a vlastně ty vedoucí těch našich prodejen si pana Jurinu zvou na pravidelné přednášky, takže my vlastně děláme takové vždycky podzimní jarní turné, kde vlastně objedeme všechny ty naše kluby, pozveme zájemce, kteří by si chtěli nechat udělat tu diagnostiku, chtěli by se poradit, který z přípravků byl pro ně nejvhodnější, což si myslím, že je taková přidaná hodnota toho všeho vlastně, aby ty lidi ještě měli něco jiného než prostě nějaký třeba leták, kde si můžou něco přečíst, ale aby třeba i pan Jurina s nima osobně skonzultoval jejich problémy, který vlastně každý nějak ty problémy má, chce řešit. Přejdeme od teorie k praxi. Maďurina si vzal virgulky sebou, takže na vás by mohl zrovna demonstrovat, jakým způsobem to funguje. Tak to zkusíme ještě. Co to udělám? Takže hlavní tam potom jsou ty ledviny, močovní chýř a žaludek. Jsou vlastně nejvíce oslabení ty meridiány, nejvíce oslabené meridiány. Kdy vlastně tam ta energie potom jde dolů a potom ty ledviny, jak jsme říkali, to je ukologie, takhle jdou kolem té páteře, močovní chýř přesně po té páteři. A ona víceméně jako i to upadání těch meridiánů, ta dolů to vlastně jde podle toho, podle energetiky těla, kdy vlastně energie je vrozená, vlastně to dostáváte od rodičů, takže on potom to jde jako domino, že padají ledviny, současně vlastně strhávají tlusté střevo, protože se kříží tady v zádech. No pak to jde i dál, můžeme se to představit prostě jako takové hodiny, že pak to jde na ty horní orgány nahoru, tak to máme potom žaludek, pak to máme párový orgán, kde tam je slezina, slinivka, ale současně i z těch ledvin to potom přes ten pentagram může jít třeba i na srdce. Pak samozřejmě padá další dominová kostka, to potom jsou třeba plíce, pak srdce, no a pak už je to dobrý, kdy vlastně už tam to není kam. Mezi tím se prostě dělají ty různé ty metabolické ty disharmonie, přidávají se různé choroby a pak to končí samozřejmě špatně. No a naším úkolem zase je zase ty meridiany postupně nabít a tady to se dostat naspátek zase tam do té energie vrozené těm ledvinám. Takže tady, když potom to vememe z té hlediska té diagnostiky, co by se tam mohlo vlastně dít,
odehrávat, tak teď a nebo v následujících jako měsících nebo letech, tak to jsou potom bolesti v zádech, protože tam se potom kříží ten meridian ledvin močového měchýře a potom toho tlustého střeva. Takže když budete vlastně k lékaři, tak tam vám napíše třeba nějaké léky na bolesti v zádech, no ale my to budeme vlastně dělat, regenerovat tím, že budeme dávat vlastně byliny, které podporují vlastně tu energii těho tlustého střeva, ledvin močového měchýře. Ten meridian se postupně, ta energie zvýší, no a ty problémy potom normálně krásně vymizí. A ten vlastně rozdíl mezi tím klasickým lékem, když člověk jde k lékaři, je ten, že vlastně lék léčí nebo působí primárně na tu bolest. Jo? Neřeší nic jiného, řeší prostě tu bolest. Bolí mě záda, dostanu prášek, přestanou mě bolet záda. Ale vlastně tady ty přípravky ty jdou jakoby z hloubky a vlastně řeší to původní, tu příčinu, která vlastně vede k tomu, až že člověka bolí ty záda. Takže je to takový trochu složitější. Pro spoustu lidí je to složitý vůbec třeba na pochopení, ale ano. Pak se k tomu stejně postupně doberou, že vlastně to, že mě bolí loket, že mě bolí rameno, není proto, že mě prostě teď bolí rameno, ale že prostě ten problém je někde prostě uvnitř nějakým orgánu, který vlastně v nějaké energetické nerovnováze a z toho to vlastně potom přijde až k té bolesti toho ramena. A ještě tam můžeme vlastně zmínit, že potom, když tam jsou jenom ty ledviny močovních hrstustí, třeba to jsou ty bolesti v zádech, když tam jsou třeba bolesti, ten žlučník, tak potom to jsou tady ty problémy s kyčlemi. Když tam jsou potom ramena, to jsou problémy s tlustým střevem nebo s plícemi. Yeah. Když je tam potom močový měchýř, tak to je celá páteř skoliózy. No a pak tam jsou ještě takové niance, takže dám třeba příklad. Pán, který přišel na takovouhle diagnostiku, vždycky si musíme jako uvědomit to, že děláme vlastně k diagnostiku toho meridianu a energetiky, ne jako takového, takže tam se to potom rozchází s tou klasickou, tou lékařskou diagnostikou, tady je to malinko jinak, ale v některých těch bodech se to asi vlastně je to styčné a tady u toho pána, tam jsme dělali diagnostiku, vyšel vlastně meridian toho žlučníku a on říkal potom, že jsme se netrefili, že ten žlučník má otopirovaný. Ten žlučník sice může být otopirovaný, ale ten meridian nikomu nevezmete, takže ta energie tam zůstává. Pořád, no. No a pak se ptáme teda, jako, a s čím se sem přišel. No, říká, no tadyhle mám takovou vyrážku také na loktech. No a ty lokty, to jsou právě reflexní zóny žlučníku. Takže de facto jsme se trefili správně. No a pak už jsem si vzal jenom ještě další vlastně párový orgán, jsou játra. Tam jsme si potom viděli, jak vypadá krev, takže tam vyzařovali ještě ty krevní destičky. No a když tam potom máte krevní destičky a neuděláte tam tu regeneraci, jak tam potom začíná právě to i tě lepení těch krevních destiček, tam jsou potom ještě k tomu ledviny a další ty orgány v určitém poměru jako energeticky dole. No a začíná potom jako zvýšená srážlivost a může tam vzniknout trombóza. Já jsem se potom už zeptal přímo, kdyby trombóza vycházelo právě těch asi těch 7 měsíců. Tak říkám kolegyně, ale to vypadá na trombózu, tohle to už je to 50-50, jako ten, pak už je to jen otázka času. No a za těch 7 měsíců potom volá kolegyně a říká, hele, pamatuješ se na toho pána, co byl tady s tím žlučníkem, s tím tou vyrážkou, jak nechtěl jako připustit, že tam má ten žlučník, tak už tu trombózu dostal. No a takových případů jako by se dalo 30 jako více. Já bych ještě se zeptal, protože určitě diváci se budou dívat na stránky firmy Diochi, kde jsou ty diagnózy, že jo? A mají zkušenosti, že to většinou stojí třeba 3 000, 5 000. Kolik to stojí tady? No. My tu diagnostiku děláme tak, že... My jsme vlastně dělali gratis. My jsme dělali, pan Jurina Lidský dělal diagnostiky zdarma. Teď, protože jsou s tím samozřejmě spojeny nějaké náklady na pronájem nějaké ty místnosti nebo nějaké ty vlastně akce, kterou vlastně ta daná firma pořádá, tak vybíráme symbolických 100 korun, ale to je prostě ale takové... Ale chceli jsme vlastně odstřihnout takový ty lidi, kteří přesně, tam chodí zbytečně. Potom přijdou lidi, kteří se, no. Přesně se ptají už jenom tak jako ze zvědavosti, nebo je to ani tak moc nezajímá, ale přijdou prostě, jo, jestli se trefí, netrefí. Takže to je spíš takový symbolický poplatek a vlastně... kde pana Durinu zastihnou. Všechno se dozví vlastně na našich webových stránkách www.diochi.cz, kde vlastně je program pana Duriny, jsou tam veškeré akce našich prodeje, našich klubů a pokud se nedostou na webové stránky, vydáváme i náš časopis.
Máme časopis Sféra, je to dvouměsíční časopis, který primárně dostávají všichni vlastně členové firmy Dioči do schránky vlastně se svojí registrací, kterou si můžou udělat, aby potom měli ty přípravky za nějakou takovou členskou nižší cenu. A pokud se nechtějí stát členem Dioči, ale chtějí si jenom přečíst časopis, tak potom v klasické síti PNS jsou ten časopis normálně k dispozici ke koupi. Můžeme si ho objednat i na e-shopu, můžou si zaplatit jenom předplatné toho časopisu. Časopis vychází jako dvouměsíčník, takže vždycky je možnost si ho prostě buď pořídit přes PNSku, anebo přímo přes firmu, přes náš e-shop. Si ho můžou koupit. No já právě jsem ho špatně zháněl v PNS, tak jsem si radši dal... Je to vždycky jistější, přesně tak, anebo se skontaktovat na firmě. Máme tam paní, která se zabývá stykem se zákazníkem, časopisy můžou objednat a bude jim chodit pravidelně do schránky, není vůbec žádný problém. Časopis je zajímavý v tom, že vlastně není to jenom takový ten časopis, primárně firemní časopis, kde by se člověk dočetl jenom vlastně o naší firmě. Jsou tam samozřejmě přípravky, pan Durna tam má vždycky nějaký rozhovor, ale snažíme se, aby ten časopis byl taková všeho chuť a aby si každý vlastně přišel na svý. To znamená, zveme tam zajímavé osobnosti, píšou pro nás lékaři, máme tam cestopisy, máme tam i něco pro ženský, který se chtějí krášlit, to znamená něco z kosmetiky, máme tam... Přesně, máme tam cestopisy, jak jsem říkal, takže pro každého se tam najde prostě něco taková... Duchovní věci. Tak, přesně tak, všechno. No a kdybych od toho, řekněme, té diagnostiky za 100, přejdeme na druhou stranu Dioči Paradise. Jo, to je další projekt pana Duriny. No, asi řekne je líp. Pan Durina, protože hodně cestuje, tak... byliny, které schání i do těch našich přípravků. Spousta z nich pochází z Jižní Ameriky. Pan Durina tam cestoval velmi často a rád a dlouho tam pobýval a vlastně jednou natrefil na oblast, která ho zaujala jednak svojí polohou a přírodními krásami a vlastně zjistil, že na tom místě, které se mu tak líbí, by byla možnost zakoupit pozemek a na tom pozemku vytvořit něco, co jsme nazvali Dioči Paradise. A v současné době tam vlastně vzniknul krásný regenerační komplex pro zájemce, kteří vlastně chtějí trošku utíct od té civilizace někam, kde si dokážou odpočinout vlastně takzvaně v lůně přírody. Udělal se tam takový zkušební vrt a zjistilo se, že je tam voda, která má naprosto unikátní a blahodárný účinky na lidský organismus. To by vám pan Jurina teď řekl dál. Takže on druhý společník vlastně u firmy Dioči pochází z Paraguaje. Takže on tam teď momentálně je a staví tam prostě ten regenerační komplex Dioči Paradise. A jelikož znám vlastně i tu systém v Paraguaji, jak tam prostě probíhá, ale taky prostě jezdil po těch oblastech a tohleto jsem prostě vybral, že tam by to mohlo být perfektní. Poslal víceméně fotky, jak to vypadá, na rozhodování jako moc času nebylo. Mm-hmm. Víceméně jsme šli do toho jako po hlavě. No a ono to klaplo, sice tam byly velikánské potíže jako s tím vším, jako s tím začátkem. Na tom místě nebylo absolutně nic, on tam prostě spál ještě se svým bratrancem vlastně pod stanem a pak se tam začalo všechno budovat. Je tam taková malinká zahrádka, taková bio, kde tam se dají pěstovat různé věci. No a ta voda potom se, to tak nás do tomu dotlačilo, že jsme udělali vlastně ten vrt. Je to artéská studna, těch 96 metrů hluboká. A zjistili jsme vlastně, že tam je obsah jodu a bromu a dalších asi 15 minerálů. Ten brom, jako jsem si říkal, to by jako tak malinko, a jsem si říkal, vždycky byl jako slyšel, jako že na vojně to dávali vojákům kvůli tomuhle tomu, ale pak jsem podíval po internetu na ty různé nové věci o bromu, ale vlastně se zjistilo, že brom je esenciální prvek a je potřebný jako ty ostatní pro tělo a bez toho vlastně život by neexistoval. A pak jsem si vlastně dělal i takové ty geologické věci, které tam byly. Podíval jsem se, co tam bylo vlastně v podloží, ty geologické mapy, vyspovídal jsem pár geologů a jsme se dověděli, že v této oblasti jsou tam takové malinkaté hory, které jsou z vápence
Ale ve spod zase pod těma horama se nachází takový křemenej bílej písek, který je v takových slepencích, takové kameny. A původně prý tam bylo moře, což vlastně tomu nasvědčuje i v obsah toho bromu a jodu. Je to vlastně, je to pitná voda i pro kojence. A je přesně v tom poměru, prostě jako je moře, ale jako teda samozřejmě menší obsahu. A právě u toho bromu bylo vyzkoumáno, že pokud se to dělali pokusy na muškách a ten brom se vlastně zmizel z té výživy, tak těm muškám se nevyvinuly vůbec křídla, takže ten brom slouží jako takové lešení a vůbec, aby jsme drželi pohromadě. Jo. No a ten jod zase samozřejmě jako té desinfekce, ale má vliv na štítnou žlázu, tak je to potom dobré pro toho, kdo chce vlastně ztratit nějaký tu váhu. A tam ztratíte váhu i tak, že tam chodíte, protože ten pozemek ten má asi 10 hektarů, takže tam si můžete jít od silnice, od toho vjezdu až pod, vlastně pod to pohoří, nebo jít i nahoru. A to pohoří, když tam potom jdete, tak na těch stráních nebo i dole, tam jsou výlevy, prostě některé ty lavové proudy tam byly, výlevy ty lávy. A 50 km vlastně od nás je taková oblast, která se jmenuje vulkán Koe. A tam bylo také zjištěno, on je to neaktivní, něco podobného jako Yellowstone, takže to má velikánskou periodu. A naposledy dal před sebou o sobě vědět teda asi před nějakými 10 lety, kdy ve studních tam v okolí se objevila prostě pára, začalo to stoupat a ohřívala se tam hodně voda. A nakonec vlastně zjistili, že ta oblast má asi 150x120 km, ta kaldera, je to vlastně úplně ploché a může to samozřejmě nějaký vybouchnout, ale zatím samozřejmě byly jenom ty zmínky u těch Indiánů, kdy tam vlastně říkali, že tam jsou nějací duchové a tak dále, ale to právě jsou ta vulkanická činnost doznívající, nebo možná ani doznívající ne, že se může taky něco potom v budoucnu jako přihodit. Čili zase o tom, jak se tam dostat, se dozví na dioči.cz, jo? Všechno určitě. Na dioči.cz, anebo na Facebooku můžete dát jako www.diociparadise.com. Mm-hmm. Takže tam potom uvidíte různé ty videa, fotky, jak tam vypadá. A je to prostě pro toho člověka, který se chce vlastně úplně zbavit té civilizace, odstřihnout od toho denního schánění, od těch denních problémů. Je tam ráno máme takové tropické iglu, které má 7x7 metrů v průměru, takový kruh, jako když odříznete kopuly od kostela, až asi 6,5 metru vysoké. Pak tam jsou ještě, je tam kuchyňka, je tam prostě sprcha, je tam všechno. Takže to je jako obrovský prostor, kde máte potom asi místo pro 5 lidí a v pohodlně krásně 4-5 lidí se tam vejde bez problémů, aby se tam jako nějak na sebe naráželi nebo nějak tam byli tom ve střetu. A ten prostor dokonce i vás nabije, takže ráno v 5 hodin tam stanete energeticky nabití a vyjdete ven do toho mlžného oparu, je to na obratníku Raka, subtropické, tropické počasí. Bazén s jodovou vodou tam je zima, k dispozici. Je tam bazén k dispozici s touhletou vodou. Tato minerální voda teče i z kohoutku. V tom bazénu je tam vlastně ještě dodávána sůl, takže to vypadá jako moře. A teď ráno to je krásný, protože tam máte takový ten mlžený opar a tam je spousta volavek. A největší problém, z čeho jsem měl vlastně obavy, že tam bude spousta komárů. Protože Paraguay tam, když se podíváte na mapu chorob, tak nemocí, tak tam máte skoro všechno úplně. A komáři v tom Asuncionu tam jsou taky samozřejmě, ale není jich tam tolik. A měl jsem obavy, že tady na té vesnici v tom pohoří toho Paraguary, tak tam, že tam bude těch komárů hodně. No ale ono, když jste v tom bazénu, tak nad váma je tisíce, statisíce vážek, takových zlatých, takhle velikánských. A tam právě dělají to, že Brazilci zjistili, že ty vášky jsou prostě predátoři a že ty, vlastně ty komáry vlastně likvidujou, tak oni je i pěstují a vypouštějí volně do přírody. Je. Takže tam jsem neviděl ani jednoho komára, víc jsem jich viděl tady v jižních Čechách nebo v Praze. A navíc je tam ještě pořád slunečno, takže tam vlastně léto nikdy nekončí. I v zimě tam máte těch 15-25 stupňů, je to nahoru, pak těch 14 dní je tam malinko jako chladnějc, jako jde to třeba ještě v 9, ale to může být vlastně jenom krátce, 2-3 dny a pak se zase vyletí vejc výše na těch 25. No a teďko momentálně je tam těch krásných těch 25, 28, 32,
různě. Ty rekordy taky tam jsou samozřejmě jako tady, až těch 42 stupňů tam také bylo a ta vysoká vlhkost. Takže jako zajímavý námět na cestování, kdo by to chtěl poznat, a hlavně pro toho, kdo chce prostě mít absolutní klid a zregenerovat prostě mozek, nervy celého člověka. Měla mi teda tu výhodu, že na rozdíl od klasické televize, že máme diváky široko daleko po světě, i teda v Jižní Americe třeba, jo, ve Švýcarsku, všude. Seženou tam ty produkty? Firma má svoje zastoupení v některých státech. Samozřejmě, kromě České republiky, máme pobočku v Polsku, tam DOC Poland, máme pobočku ve Španělsku, máme pobočku na Slovensku, tam je vlastně samostatná firma DOC Slovakia. Naše přípravky se dají koupit v Německu, v Rakousku, v Itálii, takže samozřejmě pokud by měl někdo zájem a v zemi, ve které bydlí, nebo ve městě, ve kterém žije, není možno tento přípravek zakoupit, no tyto přípravky zakoupit. My jsme schopni je poslat normálně klasicky poštou. Dneska už není problém vlastně kamkoliv poslat cokoliv, ale ta Evropa je celkem pokrytá. Samozřejmě, pokud by to bylo mimo Evropu, tak tam už by to bylo trochu problém, tam bychom se museli nějakým způsobem domluvit, ale Evropu máme pokrytou celkem pohodlně, takže ty přípravky se dají koupit vlastně kdekoliv. Já mám pocit, že dokonce vaše výrobky dostaly nějaké ceny. Jo. A můžeš. My jsme dostali několik cen. První vlastně produkt, který byl oceněn prvním Bakterie. Místem, byl Detoxin. Pak to byl produkt Bactevir. No. A teď ještě říkej, který tam byl. Hydrogel Diolift. Ano, to je zase taková ta kosmetická záležitost. Pak tam bylo ocenění za nejlepší prostě směsi, jako z hlediska jako té čínské medicíny, že to je vlastně už jako budoucnost. No a pak spousta ještě dalších jako ocenění. Já jsem vlastně získal i cenu takovou, jakože z hlediska toho léčitelů, jako osobností, že tam byly oceňování různé osobnosti z různých oborů, tak vlastně z hlediska toho léčitelství bylo to vlastně v Polsku taková mezinárodní cena. Takže to máme taky takový nějaké další ocenění za propagaci léčitelství a tak dále. A co nás hodně potěšilo, vybrala si nás jedna studentka farmacie v Hradci Králové, která zkoumala různé krémy, vlastně od různých i světových renomovaných společností, vzala krémy a zkoumala vlastně, jaké mají účinky z hlediska hydratace, z hlediska průniku do pokožky a podobně. A vybral si i jeden z našich krémů, byl to krém Venisfér, to je taková ta červená linie vlastně, a zjistila, nebo máme potvrzeno od ní, že vlastně z účinku hydratace byl ten krém Venisfér úplně nejlepší vlastně na tom trhu z těch produktů, které si vybrala i od těch opravdu známých jako i světových značek, což nás teda velmi potěšilo. Tak to nás zjistila, na to jsme pyšní. A cenově ořád menší, že? A cenově ořád menší. Bude se třeba menší. Bude se třeba menší. Že vlastně zjistila, že má hluboké a dlouhodobé hydratační účinky, ale jelikož ten základ u těch ostatních krémů je podobný, tak vlastně se dá říct i od těch ostatních, že ty účinky to mají, ale oni mají vlastně jako takový liftingový na vyhlazování vrásek. Tady jsme třeba měli ten Diolift Hydrogel ve Španělsku na výstavě, tam se měli prostě takové heslo krásná za 5 minut, tak ty Španělky vždycky šly okolo a tomu nikdo nevěřil, tak jsme vždycky tam museli pozvat, tak říkáme, tady si vyzkoušejte, kdo nebyl tam namalovaný, tak vemte si do rukou vodu, dejte si tam ten hydrogel, nadejte si to na obličej, no a potom to cítíte, jak tam ty biominerály z toho ze šungitu, které tam jsou obsaženy v tom hydrogelu, ale i v těch ostatních krémech, že to je vlastně šungitová kosmetika, tak potom to krásně proniká dovnitř, je tam hlavně křemí, který má vliv na krásu, a je potom ještě i kyselina hyaluronová, polypeptidy různé, takže tam je součinnost těch různých těch účinných látek, rostlin, a to vniká do toho povrchu té pokožky a pak to krásně hydratuje, ale i vytahuje tu pokožku. A tam to vidíte u toho Dioliftu, během těch 5, 10, 7 minut to krásně vytáhne, ty vrásky se samozřejmě zmenší, to cítíte prostě, jak to krásně vytahuje. Tak zatím tam byla jediná reklamace od jediné paní a říká, paní Jurina, mě to vytáhlo až moc. No,
snad na závěr, říká se, že Kovářova kobila chodí bosá, ale ve vašem případě asi ne, že jo? Který krém používáte, přiznejte se. To já používám ten Diolip Hydrogel, ale i ty ostatní si můžete dát třeba na noc, jako na tu hydrataci. No a můžete si ještě udělat takovou záležitost kosmetickou, že si vezmete Diaflex, tam je silný koncentrovaný vlastně výtažek z toho šungitu, tam se ještě odpařuje voda, aby to bylo opravdu jako extra silné, zahuštěno na těch 30%, je tam výtažek ještě z jestévie, ta stévie má jenom, nejenom ten vliv, že má vliv na slazení, ale má vliv třeba i na různé ty chřipkové viry, ale i na tu pokožku. Takže vlastně uděláte takovou zelenou masku, tu tam necháte těch 7 minut, ono se to krásně tam nasákne, ta pokožka se vytáhne, to cítíte úplně. Pak to smejete, stačí opravdu těch 7 minut, dáte si tam třeba ten Diolift, nebo ten Venisphere krém, uděláte tu hydrataci a pak to klidně můžete nechat tam, anebo smít, a na konci si dáte ten Diolift, který to úplně jako totálně vytáhne a takhle vám to vydrží 48 hodin úplně bez problémů. Ale je to takové dobré řešení pro ženy, když třeba mají nějaké jednání, tak krásná takové lahvička do toho, do kabelky, tam se to vejde. Nestihnete kosmeťák, musíte tam být hodinu, ztráta času. Dojdete si prostě někam k umyvadlu, nechci říkat na WC, že? Umyjete obličej, dáte na ty mokré ruce ten Diolift, natřete na obličej, počkáte 5 minut, pak se namalujete, on vám to krásně vytáhne a jdete na jednání. K tomu si můžete vzít ještě Astofresh, buď tablety, anebo kapky, to vám osvěží vzduch, tadyhle ústa, roztáhne vám to bronchy, sklidní vás to, stres zmizí, nastříkáte to do prostoru, všichni tam jsou happy, no a pak jednání proběhne úplně krásně, vy jste taky samozřejmě krásná, že jo? Já jestli bych mohl úplně na závěr ještě, protože těch informací, co jsme teď tady řekli, je strašně moc. A myslím si, že klasický divák, který se vlastně dívá, poslouchá to, tak je to pro ně poměrně zahlcující a ztrácí se v prostoru takzvaně. Tak jenom bych chtěl říct, že firma Dioči pořádá vlastně pro lidi, kteří mají zájem se nějakým způsobem vzdělat, poznat, co jsou třeba i ty meridiány. Spousta lidí vůbec neví, co to je, nechápe to. Zajímá čínská medicína. Chtěl by se zajímat o ty produkty. Takže firma Dioči pořádá dvakrát ročně takzvanou Akademii Dioči, kde vlastně pod vedením pana Duriny plus máme tam spoustu lektorů ještě z jiných oblastí, tak pořádáme speciálně pro lidi, kteří mají zájem se přivzdělat nebo vzdělat, tak ty takzvané akademie, kde vlastně za víkend, pátek, sobota, neděle se dozví prostě spoustu informací, můžou si ověřit věci, které třeba jim nejsou úplně jasné, poradit se s panem Jurinou nebo s nějakým lektorem, takže i toto je možné a zase všechny informace najdou na našich webových stránkách potom. Oni se tam nejenom doví nějaké ty věci, ale oni se tam i zregenerují, protože tam je program, můžete vyvědět třeba nějaký SPA prostě, nebo zámek, prohlídka zámku a další zajímavosti. Tak potom mám třeba chodí takové věci o těch zpětně, o těch lidí, že třeba paní říká, to byl můj nejkrásnější víkend v životě. Takže už jenom kvůli tomu, jako ta akademie má smysl, jako to dělat. Tak já děkuju moc našim milým hostům za poutavé vyprávění, za ty úžasné informace a možnosti, která těch firma poskytuje. A doufám zase někdy. Na shledanou. My děkujeme za vaše pozvání a přejeme všem příjemný den. Na shledanou.